Předem bych chtěl upozornit, že video obsahuje spoilery ke hře Doom Eternal. Pokud jste to nehráli, tak se na to video nekoukejte, pokud si to nechcete zkazit. Samuel Hayden, člen rady UAC, který dohlížel na projekt Argent Energie na Marsu a také průvodce a spojenec Doom Slayera ve hrách Doom 2016 a ve hře Doom Eternal. Existují i teorie, že se jedná o takzvaného Serafa, anglicky Seraphim, který dal Doom Slayerovi téměř božské schopnosti. A v těchto teoriích se také tvrdí, že Vega, umělá inteligence, kterou Samuel Hayden vyvinul, je vytvořená pomocí takzvané otcovy esence, Father's Essence. Těmhle teoriím se dostanu, ale asi spíš ve vlastním videu, protože tam je toho docela dost na zpracování a rozhodně jsou zajímavý a já osobně je docela podporuji. Ale projdeme si život Samuela Haydena jako v uvozovkách obyčejného člověka. Jo, a pokud nevíte, o čem jsem teďka mluvil, tak o Serafovi jsem mluvil ve videu o Doomslayerově původu a o otci zase ve videu o rase Maker. Rozhodně se na ně podívejte a když už u toho budete, tak se klidně podívejte i na ty ostatní. Už jdem na Haydenův život. Samuel se narodil zámožné rodině Hayden a byl to velmi chytrý hošík. Vystudoval několik vědeckých oborů, včetně termodynamiky a jaderné fyziky. Založil nadaci Samuela Haydena, která podporovala a financovala nadějné mladé vědce a pomáhala jim prorazit se jejich vědeckými nápady. Poté, co byl ustaven generálním ředitelem Světové vědecké rady, Global Scientific Council, ho najala UAC a krátce po objevení zbytku Argent Energie na Marsu se ujal projektu Argent Energie a začal se stavbou Argent Tower a celé výzkumné stanice, kterou známe ze hry Doom 2016. Během té stavby mu byla diagnostikována rakovina 4. stupně v mozku. Z toho důvodu si vytvořil robotické tělo. Tohle tělo měří zhruba 3 metry, jen tak pro zajímavost, a jeho technologie se velmi podobá technologii Makerů. Právě tohle je jeden z hlavních argumentů, protože pro tu teorii, že Samuel Hayden je Seraf. Taky pro základnu na Marsu vyvinul program Vega, umělou inteligenci, která pomáhá se správou celého zařízení, teda pomáhala. Pod Haydenovým vedením byla po zemi hojně rozšířena technologie využívající jako zdroj Argent energii, což pomohlo k zažehnání energetické krize. Tam už se pracuje s tou představou, že v tom roce 2125, nebo kdy začala ta stavba, protože dokončil to v roce 2127, takže typuji tak 2125-26, vlastně na zemi dochází jakýkoliv zdroje pro výrobu energie, což znamená tepelné elektrárny už jsou v háji, už nejsou palivové hmoty, které by šly použít, jaderné elektrárny už taky pomaličku dosluhujou, prostě jsme na kraji jakoby kolapsu, což upřímně mi nepřijde zase jako takový sci-fi, za těch 80 let si to umím docela představit, za předpokladu, že nás tady ta karanténa, kterou tady máme a ten vir, kvůli kterýmu to tady máme, totálně nezdecimuje, což zatím to vypadá, že by to nemuselo být tak příšerný. Zpátky k Haydenovi. Když byla Argent Tower dokončena v roce 2127, Hayden osobně dohlédl na první dodávku Argent energie na Zemi. Byl také patronem mladé Olivie Pierce, která se stala ředitelkou projektu Lazarus. Projekt Lazarus se zabýval výzkumem démonů, hlavně jejich společnosti a hierarchie a historie. V podstatě se jednalo o okultní výzkum a výzkum jakési mytologie v rámci říše démonů. Součástí toho projektu byl i výzkum runami popsaného kamene, známého jako Helix Stone. Helix je v překladu něco jako spirála, ale překládá to jako spirálový kámen mi nepřijde úplně přesný, takže zůstaneme u Helix Stone. Samuel Hayden brzy zalitoval rozhodnutí najmout Olivia Pierce, protože se stala náboženskou fanatičkou uctívající peklo, ale zatím neudala žádnej, průser, aby měl důvod ji vyhodit. V roce 2145 vedl Hayden osobně první expedici do pekla. Při této výpravě našli ve svatyni Kadingir sarkofág s Doomslayerem. V záznamech ho vedli pod označením DM1-5. Hayden se rozhodl ho využít jako pojistku, kdyby se démoni dostali na Mars a vymklo se mu to z rukou, což se taky stalo v událostech hry Doom 2016, které se odehrávají v roce 2149. Olivia zradila Haydena a pustila démony na Mars spolu s jejím kultem, který se jí povedlo potají vybudovat a rozšířit téměř po celý UAC. Hayden probudil Doomslayera, aby mu pomohl a abych to zkrátil, došlo ke zničení nebo aspoň vyřazení celé Argent Tower a přilehlé stanice. Doomslayer ale po zabití Olivie donesl z pekla Crucible. Někdo mi v komentářích radil, že by to šlo přeložit jako krucifix, což já jsem tak zhruba typoval, ale upřímně
To zní to použitelně, ale budu se držet označení Crucible. Tu mu Hayden sebral, aby použil jako zdroj Argent energie a mohl dál napájet zemi a pomáhat s tou energetickou krizí. Přičemž Doomslayera při tom portálem poslal někam, neznámo kam. To fakt nejsou informace o tom, kam přesně. Události Doomu Eternal se odehrávají v roce 2150. Nope. Máme tady drobnou chybičku, za to se omlouvám. Co se stavby Argent Tower týče, ano, byla dokončena v roce 2127. Ano, Doomslayera vytáhli z pekla v roce 2145. Ano, Doom 2016 se odehrává někdy kolem roku 2149. Ale ne, Doom Eternal se neodehrává v roce 2150. V momentě, kdy si přečtete ve hře Doom Eternal zápisky o vzniku archy, budu o ní za chvíli mluvit, archa byla postavena, nebo vznikla v roce 2151 právě jako odezva na invazi démonů, která ano, začala někdy v roce 2150. Doomslayer přišel až pár let potom, vlastně kdy už válka o zemi mezi lidma a démonama probíhala. A hra samotná se odehrává ještě o něco později, protože ve hře můžeme najít a poslechnout si několik záznamníků od doktorky, která zkoumala Doomslayera, myslím Elena Richardson se jmenuje, a ta má vždycky u každého toho svého záznamu datum a všechny jsou datovaný do roku 2163, až 63. A já si dovolím tvrdit, že Doomslayer jakoby přišel někdy třeba 2155, začal bojovat s démonama, během toho ona ho zkoumala, nahrála nějak tady ty záznamníky v tom roce 2163, on přišel třeba i o něco později, až třeba 2160. A hra se odehrává vlastně až v momentě, kdy Doomslayer a Vega lokalizovali prvního pekelného kněze. Až v ten moment začíná hra. Doomslayer s démonama bojoval na zemi už docela dlouhou dobu předtím, zdá se. Nevím, jak mi to honsto mohlo uniknout a popravdě jsem to nenašel ani nikde jinde na webu a ani v žádný časový lince, kterou už někdo třeba ze zahraničních youtuberů zpracoval. Nikdo tam datum, kdy se odehrává Doom Eternal neudává, nikdo tam ten rok neudává, ale je to až někdy po roce 2163, třeba řekněme 2165. Zpátky k Haydenovi. Hayden s pomocí Crucible pomáhal vytvořit zbraně nutné k obraně a také pomohl se založením organizace známé jako ARC, česky Archa. Je to zkrátka pro Armored Response Coalition, v překladu něco jako koalice obrané odezvy, jejímž vůdcem se taky Hayden postupně stal. Během bojů Hayden vyvinul takzvanou Argent syntézu, s níž lze vytvořit a popřípadě nahradit Argent energii. A poté padl v bitvě během operace Hellbreaker, to můžeme přeložit asi jako operace Pekelný zlom, řekl bych. Trochu volněji přeloženo. A mělo se jednat o masivní protiútok proti silám pekla, který ovšem selhal, kde jenom mohl. Přičemž Hayden tam sám padl, zůstalo z něho jenom torzo, jedna ruka a hlava. To bylo v celku, ale prostě přišel o nohy a o jednu ruku. Vojáci Archy naštěstí tady to, co z něj zbylo, zachránili a Doomslayer si proto později přišel a vzal si spolu s tím taky Crucible. Hayden mu následně pomohl lokalizovat třetího pekelného kněze Diga Grava, kterého Doomslayer samozřejmě že zabil. Následně Samuel Hayden pomohl Doomslayerovi zabít i Khan Maker a zničit Icon of Sin. Ještě ať to máme tak nějak kompletní a můžeme se v budoucnu podívat rovnou na nějaký ty teorie ujetý, no ujetý, oni nejsou zase tak hrozně ujetý, tak si ještě řekneme pár slov o Veze, nebo o systému Vega, protože o něm je toho sice dost, ale není toho tolik, aby to vystačilo, řekněme, na samostatný video. Uvidíte sami. Vega je umělá inteligence, která pomáhala Haydenovi s řízením základny na Marsu a poté i Doomslayerovi. Jak během invaze na Mars, tak i potom mu vlastně slouží v podstatě jako jakýsi operační systém nebo správce jeho Fortress of Doom, jeho pevnosti zkázy. Pokud jste někdo viděli filmy s Iron Manem, nebo jste četli komiksy od Marvelu, tak tam určitě vidíte velkou spojitost se systémem Jarvis, nebo třeba Friday, Edith a podobné systémy, který vlastně Tony Stark v těch komiksech a filmech používá, který mu v podstatě, no, jakýmsi způsobem spravujou jeho
zařízení a jeho stroje, ty jeho zbroje. Tak Vega funguje na velmi podobném principu. Až na to, že jsou tady teorie, že je teda vytvořená z esence otce, ale na to se podíváme v nějakém videu přímo o těch teoriích. Já vám děkuju, že jste se podívali na tohle video, doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, aby vám neutekly i moje další videa. Zazvoňte si u toho na ten malý zvoneček, ať vám přijde oznámení. Do komentářů mi určitě napište, jaký videa byste chtěli vidět přednostně, co byste chtěli vidět dál. Já plánuju teďka začít i něco málo o sérii Resident Evil, protože jsem, těžko říct jak minul, že už vyšel remake 3. dílu. I přesto, že všude čtu ty recenze, který ho absolutně hejtí, že je to špatně udlaný remake, což už jsem viděl pár let's playů a souhlasím, nevypadá to úplně jako nejlíp udělaný remake, ale měl jsem za to, že je to zatím jenom novinářská verze, až to ještě oficiálně není venku. Nevím, jak mi to mohlo utíct, každopádně o tom budou nějaký videa. Každopádně já vám děkuju za zhlédnutí a doufám, že se uvidíme u dalšího videa.